Natáčení filmu Muzikanti v těchto dnech kulminuje. Filmaři na louce u sportovního areálu ve Vendreni postavili skutečné pódium, na kterém se odehrává finální scéna příběhu. Na místo přišli dobré 2000 lidí, aby viděli a slyšeli filmové i reálné hvězdy a svou přítomností dotvořili atmosféru jedinečného večera. Jakou roli hraje muzika a muzikanti ve filmu Muzikanti? Je to velice jednoznačné tím, že se ten film jmenuje Muzikanti a že ho točíme na Těšínském Slezsku, které já považuji za meku těch nejlepších hudebních interpretů napříč hudebními žánry. Nemusíme chodit daleko. Jaromír Nohavica, Tomáš Klus, Eva Farna, Markéta Konvičková, výborný folklor, fantastická vážná muzika, Tarafuky a spousta dalších. Samozřejmě, že muzika hraje prioritu. Máme ve filmu 20 autorských písní. Velice významně se na nich podílel pětinásobný slovenský slavík Peter Cmorík, který je momentálně na scéně, který nejenom napsal, tuším, asi 5 základních zásadních songů téhleté filmové ságy, pokud to takhle na ně můžu říct, ale navíc zpívá i hlavního hrdinu Robina. Na to, že jsem byl oslovený vlastně zpívat hlavnou rolu, jakože len zpěváka, tak jsem to napísal celkom dost o své podstatě, ale velmi se těším, lebo ta třetí písnička je duet s Martou Jandovou, takže budem mať viac takých duetov vlastně českých a to mě velmi baví a velmi mám těch lidí rád. Jsem spokojný, nadšený, doufám, že ten film bude splňat očekávání, že zabaví lidi a že ty písničky se budou páčit. Nesom to já, čo chce odjíst, premárnil som veľa času. Velký podíl má Jarek Nohavica, ten tam má 2 autorské věci. Jsem velice rád, že mezi těmi významnými autory je i náš rodák Lešek Vronka, který se ujal i napsání filmové muziky. Pak je tam i několik lidovek, abychom připomněli, odkud pocházíme, to znamená určitě Hej Gurale Něbíčeše nebo i Hej Sokoly, které sice jsou původně z ukrajinsko-polského pomezí, ale je to lidovka, kterou tady všichni znají, tam bezesporu musí zaznít a i díky tomu se tam objeví goralská kapela Oldřichovice. No a pak nesmím zapomenout samozřejmě na jména jako Marta Jandová, Markéta Konvičková, Bertík Černý, Pavel Calta, takhle bych mohl pokračovat dál a dál, až třeba i k některým paradoxům, jako k folklorní fantastické partě z Pěnin, kterou jsou bezesporu Kolárovci. Přál bych vám vidět scénu, přátelé, když se natáčelo společné rokování Kolárovců s mladou rockovou kapelou a všichni fanoušci, kteří normálně poslouchají rockovou muziku, tančili jako diví, jako šílení, když se hrála lidovka Marišeho Pusudaj. My vo svojej tvorbe máme rockové a popové prvky už veľmi dávno a to si práve to zaujalo možno aj tých producentov a koniec koncov aj našich fanúšikov. Takže rozpráva to, že hrajú Kolárovci, hrajú folklor, už nie je dávno na mieste. Ono aj tie skladby, ktoré sú v tom filme, hlavne Sokoly, je to cítiť, že je to tam tvrdý rock. Aj tie bicie, aj tie úpravy sú viac menej také rockové a tým aj kapela Kolárovci odlišná od všetkých iných kapiel. Spolu ten štýl, ktorú hrajú Kolárovci, tak vytvoril presne to, čo sme očakávali. A preto aj Kolárovci sú tam, kde sú. Sme veľmi radi, že sme dostali priestor sa prezentovať aj niekde inde. Fantastická věc, no a takový bombonek na závěr až v titulcích filmu, pokud vydržíte až do konce, uvidíte zpívat Martina Dejdara společně s duem Yamaha. Tak si myslím, že v tuhle tu chvíli vám vyvstal v hlavě otázník a říkáte si, ten Šiška se úplně zbláznil, ale ne, nebojte se, mám čistou mysl a sami, pokud ten film dokoukáte do konce, pochopíte, proč tam tohleto spojení je. Kromě natáčení hudebních scén jednotliví filmoví hrdinové také vyplňovali prostoje a technické pauzy vlastními hudebními čísly. Jednu z vedlejších rolí si ve filmu zahrála také místní rodačka, která u sousedů v Polsku platí za jednu z největších celebrit, Halina Mlinková. Toto léto se vracím na Slezsko často díky tomu, že právě hraju ve filmu. Proto jsem strašně ráda, že ten film se točí tady, protože není žádný film asi o Slezsku ještě, že? V Čechách se točilo hodně o Čechách, různých místech a tak, o Slovensku a tak jsem
strašně ráda, že je to místo, ze kterého já pocházím a že si v tom filmu můžu zahrát. A k tomu i tančím, protože já jsem vlastně bývala tanečnice, která přijela učit tančit sboristky v tom filmu. Ale na druhé straně já nejsem herečka, jsem zpěvačka, takže jsem nevěděla, co mě čeká, jestli to vůbec umím a jestli to vůbec zvládnu. Na hodnocení hereckého výkonu Haliny musíme počkat do února. Svoje hudební číslo ale zvládla s přehledem. Na vendrinském pódiu se taky představila kapela Emma, ve které skutečně hrají herec hlavní role Patrik Děrgel a Michal Sedláček, který stvárňuje bubeníka Pištu. Všechny cenzury na obě strany, tu noce many, noce, noce many, i když má světlo neotupí hrady, je tu noce many, zase noce many. Já jsem díky té Emě mohl nabrat nějaké zkušenosti, které jsem do toho filmu mohl dát. A naopak zase tím, že jsem se stýkal s těma hudebníkama v té kapele Emma, která je opravdová a ta moje, já chápu, že se v tom lidi ztrácí, kdo co je to opravdový a co je filmový, jo. Ale díky tomu, že jsem v kontaktu s těma hudebníkama s Emmy, tak už jsem tak jako trošku pronikl do toho hudebního světa a třeba hudebnický humor je mi strašně blízký a tak, jako, že člověk je pozná víc. Já myslím, že se změnila nějaká sehranost a to pak jako, ono to pak vede k tomu, že se některé věci urychlujou a některé věci člověk už ví, co od některých lidí může čekat. A začne se podle toho na tom place chovat a to je strašně příjemné, protože odpadá nějaká nejistota, jestli můžu něco někomu říct, o koho mám co poprosit a tak, ale prostě jde se rovnou k věci. Jaké to je postavit se najednou na pódiu vedle obrovských známých muzikantů a hrát s nima muzikanta? Je to strašná zodpovědnost a dlouho jsem nebyl tak nervózní, ale pak ve výsledku jsou to fakt strašně skvělí jako lidi. Jo. A když se vedle nich člověk na tu stage postaví, tak se cítí vlastně strašně bezpečně. Dámy a pánové, mýlili jsme se, tak ta vlna přišla. A s ní naše společná písnička pro všechny, co milují muzikanty a muziku. Jarek Nohavica! Bolo to také, že mi povedali, že kde bude umiestnená tá skladba, kto tam bude, ako to bude vyzerať, ako to má znieť vlastne. Keď mi povedali, že s Jarkem Nohavicou, tak som samozrejme vedel, že Heligonka tam musí byť, proste, že to musí byť pesnička, ktorá je postavená aj na jeho hlasový rozsah a potom, že tam má nastúpiť rocková kapela. Pújde cestami sprázdenými, stopami zasny svými. Za obzor vzdálený, dlouhém proudu času se plní přání u jedné stejné brány. Natáčení se pomalu chýlí ke konci. Filmaři by měli mít dotočeno v polovině září. Premiéra filmu se plánuje až na Valentýna, ale CD s filmovými písněmi vyjde na začátku listopadu. Každou chvíli, kdy můžem zpívat a hrát.